Losos obecný. Na nuk, ty vole. Debile, vylez. Kámo, já jsem ho nenašel. Vylez. On tam hledal rybu. Spadl jsem tam. Já jsem myslel, že je tam vzadu a nenašel jsem. Bláznil, ne? On tam hledal na nuky. Na skla. Pojď ven, dělej. Pojď ven. Čau, Luky. Čau. Ty máš, to mě tam schodil, pomoc. Pedobír. Pomoc. MC Pedobír. Mě tam zahodil. On mě tam zahodil, jsem tě tam uklidil. Paní. Kámo, ty jsi úplně jak dítě. Paní Pompová. Jaromír Jágr. 1, 2, 12, 24, 60. Dobrý. Ty pičus, ty vole. Pojď, jdem pryč, vole. Dělej ty kreténe. Tady nemůžeš spát. Kámo, mají na tebe 30% slevu. A co? Týpek, který spí. Já nevím, co tam mám nalejt. Ego tankuje. Benzín nebo naftu, já Egáč, nevím. sekáč, vylízaný pekáč. Máš trošku šťávičky. Ne. Dej tomu! Na plek nejedl, no! Dej tomu, no! No! Je ono ještě! Pičo, tady to lítá! Marker! Debilku! Mrtky vylízaný. Tohle, přátelé! Rok 2017, jo? Já vám tu věci řeknu. Jak dát do boku. V roce 2017 se stane něco bombastického. Sypnu na nohy, zemřu na ruce. Málo to, kdy pojď do dešťu, S kámoškou na bytě, ty vole. On by chtěl, má takový zajímavý styl, on je na ty holohlaví. Je to holka, že jo? Fakt? Zapauzuj tam pořádně, Lukna. Ještě jednu. Ukážete.